Dobrý den, vítejte u mého vlogu. Dnes tady budu mluvit o naší škole. Naše třída vlastní spoustu zcela netradičních předmětů. Velkou plišovou opici, vánoční stromeček, který používáme při všech křesťanských i nekřesťanských svátcích, soup, ze kterého jsem tam teče olej, odpadkový koš, který slouží pro potřeby nadějných basketbalistů, a tohle by měl být fíkus, ačkoliv nejsem botanik. Tak, to jsou krásné předměty naší třídy. Takže k dalšímu tématu. Naše škola už má velmi dlouhou tradici. Vlastně byla postavena v 50. letech minulého století a od té doby naučila spoustu žáků a žákyň, studentů a studentek mnoha věcem, které využili v pozdější studiu i v pozdější životě. Do naší školy v současné době dochází celkem 700, nebo zhruba 700 studentů, což je vlastně kapacita naší školy, a z toho máme nějakých 300 strávníků, kteří se stravují v naší školní jídelně. V naší škole není pouze o volnočasové aktivity. Například fungují dvě školní redakce. Redakce pro nižší gymnázium jsme Gamája a pro vyšší gymnázium Rosário. Obě redakce pravidelně dosahují mnoha úspěchů na různých národních soutěžích. Naše škola je také vhodným zázemím pro sportovce. Jeden příklad za všechny, pořádáme školní florbalovou ligu, kterou nazýváme FL. V naší škole není muzeum odborné učení. Například naše škola disponuje třemi odbornými laboratořemi. Laboratoří biologie, laboratoří fyziky, laboratoří chemie. Dále naše škola disponuje učebnou matematiky, učebnou biologie a učebnou češtiny. Na naší škole máme tři počítačové učebny. IVT 1, IVT 2 a učebnou multimediální. Na našich počítačích máme ten nejnovější software a operační systémy značky Microsoft. Naše škola také pořádá čisté výlety. Cestujeme například do Španělska, do Francie, do Anglie anebo do Itálie. Doufám, že jste se příjemně bavili a že jste se také něco nového dozvěděli o naší škole. Nazdar lidi, vítejte u mě. Naše škola je také vhodný. Naše škola je také vhodným zázemím. Klid, počkej, znova. Naše škola je také vhodným zázemím pro sportovce. Tak, asi jste se na mě přišli kouknout.